Tak pojďte na poslední malé finále, takže fandíme. Míša Hájková, kategorie 13-14. Tam měla nejlepší start, ale už to není pravda, protože jsou tam penátky. A za penátky nám tam jede Tomáš Vesecký. Tom Vesecký na první pozici 654. Na místě druhým je to 23. A má Radek Koček Uničov. Míša Hájková, třetí Honza Bůrka, čtvrtý Patrik Novák, Filip Žerva, Matěj Babiš. Dneska malý finále až 7. místo. Jdeme se podívat na čelo závodu. Tom Vesecký. Radek Koček utočí a teď máme obrovský vítr ve cíle s 15. Míša Hájková. No a Honza.